Zdravím, dámy a pánové, jmenuji se Horst Fuchs a vítejte v našem MC Shopping studiu. A co dneska uvidíte? Je to nový způsob farmaření. Stop starému typu farmaření, které vás nechutně vyčerpává, jste přitom špinaví a přitom nemáte žádnou úrodu. Němečtí vědci vynalezli nový způsob farmaření, takže můžete zahodit vaši hůlku. Jednoduše, otevřete váš poklop, zmáčknete čudlík a máte sklizeno. Pochopí to lidé s menším IQ jak 40. Stačí pouze zmáčknout čudlík a je sklizeno. Ano, tak to jednoduché to opravdu je. A pokud si naší automatickou sklízečku obilí objednáte i hned, dostanete k tomu 14 sticky pistonů zdarma. 14 repeaterů také zdarma. Hora redstoneu také zdarma. A to ne za 300 diamantů, ani ne za 200 diamantů, ani za 100 diamantů, ale za pouhých 99 diamantů. A pokud si objednáte do 10 minut, získáte k tomu také blbečka navíc, který za vás poté i nasází obilí zpět. Tak neváhejte a objednávejte si i hned. Dámy a pánové, já se s vámi loučím, to je pro dnešek všechno. Naschledanou.